Prozradil mi, že nejvíce ho baví tělocvik, olympiády a hra na fléknu. K tanci ho přivedl strýc, který prej tančí dost. Petr Jančář a hoja chlapci, hoja. Pán působí v souboru Holůbek 2, v němž poprvé solově vystoupil asi minulý rok. Prozradil mi, že měl dost velkou trému, ale dnes už je to v pohodě. Z písní Když jsem na koníčka sedal, přichází Štěpán Kapsa.